Ahoj, jak se dneska máš? Tady je Charlie Greenberg's Floorball Challenge. Je to tady? Je to tady. Slavíme milník 2000 odběratelů na YouTube. Je to nářez, tak pro vás mám hnedka dva dárky. První je ten, že se dneska podíváme na téma, jak si vybrat svoji floorballku. A druhý je soutěž o tenhle parádňácký salming batoh. Často mi na Instagramu do soukromých zpráv anebo do komentářů pod videa tady na YouTube píšete, jak si mám správně vybrat vhodnou florbalku. No a golmani mi zase píšou, jak si mám správně vybrat golmanskou výstroj, velikosti a podobně. Golmani, tohle video je dneska pro střelce a pro hráče. Protože to, na co si dát pozor u výběru golmanské výstroje, tak je to celá řada, je toho moc. A proto se na tom videu dávám hodně záležet, takže bude brzo, dneska pro hráče. Ale i tak se dívejte, protože soutěžíme o tenhle skvělej batoh. Já to naprosto chápu. Podíváš se na e-shop, třeba našeho parťáka 21.cz, rozklikneš si florbalky a zjistíš, že tam je aktuálně 269 produktů. 269 možností. No ale která z nich je ta správná? Když si můžu vybrat jednu nebo maximálně dvě. Nebojte se vlka nic, všechno spolu zvládneme. Podíváme se krok za krokem, jak takovou florbalku vybrat a nakonec zjistíš, že v tom tvém výběru jich bude méně než 269, možná i méně než 10 a z toho už se vybírá samozřejmě mnohem lépe. Strana. Pokud ještě nevíš, na jakou stranu hraješ, tak je to úplně jednoduchý. Jdi, popadni koště nebo smeták a začni zametat. Přirozeně ta ruka, kterou dáš níž, kterou dáš dolů, tak je ta, která je dominantní a na tu stranu hraješ. To znamená, pokud máš pravou ruku jako já níž, tak hraješ na pravou stranu. Pokud bys to držel takhle, že máš levou ruku takhle níž, když hraješ, no tak hraješ na levou stranu. Velmi jednoduché. A teď taková malá zajímavost. Dělali jsme loni průzkum, jak moc procent hráčů hraje nalevo a jak moc procent hráčů hraje napravo. A zjistili jsme zajímavou věc. Není to půl na půl. Je to tak, že napravo, to znamená tak, jak hraju já, že mají pravou ruku dole hráči, tak těch je pouze 33%. Drtivá většina hráčů prostě hraje nalevo. Je to takový zajímavý fakt. Je to věc, kterou si nevybereš, kterou se nenaučíš a vůbec nemá nic společného s tím, kterou rukou píšeš ve škole. Protože jinak by přece na světě byla většina leváků a to není. Délka florbalky. Obecně platí pravidlo, že když se postavíš rovně a dáš florbalku na zem, tak by ti měla sahat zhruba po pupík. Tak já dám florbalku na zem a mě sahá zhruba, tady mám pupík, takže takovýhle kousek mi přečuhuje. Je to zhruba 5 cm. A moje zkušenost je taková, a říkají to i profíci, že je lepší si vybrat tu florbalku trošku delší než jenom na pupík. Klidně o 3, 4 i 5 cm. Faktem je ten, že já bych ke své výšce měl mít 98, ale hraju ze 103, což je přesně těch 5 cm navíc. Teďka tady vedle mě uvidíš tabulku velikostí, takže když se podíváš, jakou máš svou velikost tělesnou, to znamená, jakou máš výšku, tak podle toho je tam napsaná délka florbalové tyče, jakou bys měl správně mít. Plus nějaký ten centimetr. Jednoduchý. Pokud samozřejmě nevíš, jak jsi vysoký, tak se změř třeba doma krejčovským metrem, normálním metrem, abys věděl. Tvrdost florbalky. Taky se tomu říká tvrdost šaftu. To je hrozně moc důležitý údaj, který mluví o tom, jak moc budeš schopen využít florbalku a její nastavení ve svůj prospěch. Z pravidla se setkáš s tím, že nejčastěji se tvrdost šaftu pohybuje někde mezi 26 mm a 32 mm. Ty milimetry znamenají to, kdyby si zatlačil na florbalku silou uprostřed, silou 30 kg, tak okolik se ti prohne milimetru. Samozřejmě, jasně, jsi chytrej, tak ti to dochází. Když máš číslo nižší, to znamená třeba tu 26, tak je florbalka tvrdší, než když má třeba 32 mm. Důležité to je proto, že když máš velkou sílu a vzal by si třeba 32, tak ta florbalka je moc měkká a nepřenese všechnu tu tvoji sílu. Prostě ji po cestě ztratí, je takový trochu bláto. A když naopak třeba sílu nemáš a jsi spíš technický hráč a měl bys 26, tak tu florbalku neprohneš tolik, aby pořádně vypružila a vystřelila míček jako granát. Čili tohle je hodně důležitý, dát si na to pozor. Opět, podívej se sem na tabulku tvrdosti, kde jsou úplně jednoduché rozpisy toho, jak by si měl správně vybrat tvrdost.
Já osobně mám 26, protože síly mám poměrně hodně, možná už si viděl některé videa s mým cvičením a pokud ne, tak se na ně podívej a zjistíš, že silnější hráč by zhruba měl mít tu 26. Pokud jsi nabouchaný profík a Rambo, tak můžeš mít ještě tvrdší než 26, úplně třeba 24. No a pokud potřebuješ měkčí, tak optimum je někde okolo té 29. Zároveň si třeba všimni, že v dětských kategoriích ty florbalky jsou skoro všechny 32, protože dítě nemá takovou sílu a dospěláci skoro z pravidla hrajou 26 až 29. Technologie šaftu. Já osobně pořád moc nechápu, k čemu to všechno je, mně to prostě nesedí, ale pojďme si to říct. Buď máš tyčku rovnou, tak jako to mám já, nebo máš tyčku zahnutou. Teďka tady nemám žádnou florbalku zahnutou, protože jsem nikdy se zahnutou florbalkou nehrál pořádně. Takže ta je taková jakoby vykousnutá, anebo máš florbalku, která má někde takový zúžení. Tomu zahnutí se říká carve a tomu zúžení se říká kick. V případě, že teprve začínáš, tak si radši vyber rovnou florbalku. Vůbec se nezatěžuj nějakýma technologiemi kick a carve, ty si nechej na později, až budeš zkušenější. Na začátek je rovná úplně ideální. Když máš tu čepel carve, to znamená, že nějakým způsobem vyhnutá, tak to znamená, že se ti změní úhel čepele vůči podlaze. Tohle je dobré, když chceš třeba střílet hodně tahem nebo příklepem. Na druhou stranu je horší nahrávka a slabší zpracování míčku. Když tam máš někde to zúžení, ten kick, tak tato technologie se používá pro to, abys měl razantnější a tvrdší střelu. Ale na druhé straně je drobné mínus. Musíš mít fakt dobrou střeleckou techniku, aby to mělo nějaký význam. Jinak pokud neumíš pořádně střílet, je ti to úplně k ničemu, naopak ti to bude možná ještě hůř. No a nebo na florbalce může být ten šaft nějakým způsobem vystužený, nějakým způsobem zpevněný. A to většinou slouží k tomu, aby to ty technologie podpořilo. To znamená, pokud máš nějaké další vystužení šaftu, třeba k tomu car, tak to víc podpoří ten efekt toho zahnutí. A nebo k tomu giku, tak to ještě razantněji vykopne ten míček. Takže je to spíš takový nějaký jako vylepšovák, řekl bych, ale není to ten rozhodující faktor. Pořád se bavíme ještě o té tyčce, pořád, a budeme se bavit o materiálu šaftu, tedy o tomhle matroši, ze kterého to je. Buď ta florbalka může být těžká jako kráva, nebo lehká jako pírko. To všechno záleží, z jakého materiálu je vyrobená. Nejlehčí je karbon, ale nevýhoda je, že není zdaleka tak odolný při srážce s jinou florbalkou. Kompozit má tak průměrnou váhu a je hodně odolný, ten toho zase strašně moc vydrží. Skleněné vlákno, to je právě ta florbalka těžká jako kráva, ale ta vydrží úplně všechno. A potom je karbon kompozit. To je taková kombinace, kdy se to zachovává ta hůl lehkost a zároveň vysokou odolnost. Už jsem v životě vyzkoušel všechny uvedené typy materiálu a nejvíc mi sedí karbon nebo ten karbon kompozit. Ten kompozit mi přijde jako takovej ideální, vyvážený poměr cena výkon a hlavně to něco vydrží. Což u nás v nižších soutěžích, kde je to někdy brutální sekačka, je velký plus. Teď se budeme bavit o profilu hole. Profily hole máme tři. 80% florbalistů na světě hraje s kulatou holí, to znamená, že je krásně kulatá, sedne na opravdu do 80% rukou, hraje se s tím příjemně, je to nejčastější model. Potom se dělá ovál, tohle je zrovna tohle, to znamená, vidíš, že je širší tady a tady je zase hubenější. Když se možná podíváš tohle, tak uvidíš ten profil, že je oválný, že není kulatý. Ten ovál se výborně hodí pro lidi, kteří mají tak velký dlaně, jako třeba já mám fakt velký ruce a dlouhý prsty, takže pro mě je to výhodnější, protože tam je v podstatě více plochy, kam já můžu ty svoje prsty rozprostřít. Lehkou nevýhodou je, že se tím zvyšuje váha hole, protože tam samozřejmě musí být trošku víc materiálu. A třetí typ hole je hranatý, to znamená, když se podíváme klasicky na hokejku, na lední hokej, tak je hranatá. Tenhle typ je vhodný především pro hráče hokej, kteří přichází na florbal, nebo pro hráče, kteří hrají i hokej, i florbal a jsou prostě zvyklí na ten hranol. Do toho hranol se dá dobře zapřít a dobře se s tím vystřelí, ale pro nás florbalisty, kteří jsme hokej pořádně nikdy nehráli, tak to pro nás úplně vhodné není. Spíš buď ovál, když máš větší ruce, anebo klasický kulatý profil. Čepel. Když už jsem spokojený s tyčkou, tak jdem na čepel. No a to je konec, protože jakmile začnu experimentovat, měnit a zkoušet, ach, bože, to pravděpodobně nikdy neskončí, tady to hledání nějakého ideálu. A můj takový tip je, že ten výrobce, který ty florbalky dělá, není vůbec blbej. On je naopak hrozně chytrý a má to vyzkoušený. Takže zpravidla, když nějakou čepel dá na nějakou tyčku, nějaký konkrétní šaft, tak o tom nějakým způsobem přemýšlel a
má to nějaký význam. Takže zpravidla nebudeš muset čepel měnit, teda pokud si ji nezlámeš nebo ti soupeř nezláme, tak bys měl být spokojený s tím, co tam máš. No, u čepel je to alchymie, můžeš si vybrat materiál, tvrdost a zahnutí a podobně. A já bych to hrozně moc chtěl zjednodušit, protože tohle už je fakt jako složitá věda pro nás amatéry, úplně zbytečná, to nepotřebujeme řešit. Pro nás je důležitý jenom rozhodnout se, jestli chceme rovnou čepel anebo zahnutou čepel. Rovná čepel zpravidla vypadá tak, že to zahnutí, který tady já mám docela velký, tak má prakticky rovný. Výhoda rovné čepele je, že skvěle zpracuje nahrávku. Výborně zpracuje jak forehand, tak backhand. Dobře se s ním i do backendu střílí a je u toho velmi dobrá střela příklepem. Velmi dobrá. No a když se podíváme naopak na tu zahnutou, tak zahnutá nám umožňuje mnohem lépe si pohrát s míčkem, lépe si ho podržet a je výborná na střelu tahem. Pro nás méně šikovné hráče, jako jsem třeba já, je zahnutá dobrá v tom, že míček má větší tendenci na té holi zůstat při pokusu o kličku nebo při rychlém úniku než na rovné čepeli. Rovná čepel je podle mého názoru pro fakt dobré a zkušené hráče, kteří už vědí, co dělají. Když se podíváme třeba do Superligy, tak si všimnete, že spousta hráčů má, když už hrajou třeba s čepelema Salming, tak mají Quest jedničku, což je úplně rovná čepel. A spousta hráčů je používá, spousta hráčů jsou velmi dobří střelci, mají dobré nahrávky, takže něco na tom bude. V každém případě já to beru tak, že pro amatéra je zahnutá lepší, protože líp udrží míček, líp se mi s tím míří, líp dotáhnu ten míček do branky a nebo tam kvalitně nahrávku. Takže radši tak. Jinak co se týká tvrdosti, tak já jsem zastánce toho dát prostě nějakou průměrnou normální tvrdost někde na prostředku té škály, protože tohle už je fakt alchymie, kterou pozná možná superligový hráč, možná hráč první ligy nebo nějaký super fančmaker, který to má úplně vychytané, ale my ostatní, kteří hrajeme pro radost a pro zábavu, tak jestli ta čepel je trošku tvrdší nebo trošku měkčí, fakt nepoznáme. Radši prostě vybírej podle toho, jestli chceš mít lepší kontrolu nad míčkem, nebo jestli chceš líp nahrávat a chceš mít variabilitu forehand backhand. To je podle mě to, co je klíčové a co je důležité si uvědomit při vybírání správné čepele. Samozřejmě myslí na to, že při nahřátí můžeš tu čepel ohnout tak, jak potřebuješ, i když je rovná. Já osobně to moc nedoporučuju, já to prostě nemám rád, tady to nahřívání, protože když v tom nejsi profík a nevíš, jak přesně to máš udělat, tak hrozí, že tu čepel ohneš nějak blbě, zničíš si, musíš kupovat novou. Já nech to tak, jak to je, nebo si maximálně pomůž třeba trošku rukou, trošku si to při ohni před konkrétním střídáním a běž do toho tak, jak to je. Tak, už jsme se dozvěděli něco o výběru hole. Už víme, jak si vybrat správně šaft, víme, jak si vybrat čepel a pojďme se na to podívat. Takže mrkneme na 21.cz, klikneme si pro hráče, florbalové hole, no a tady vidíme těch neuvěřitelných 269 produktů. No, ale nalevo máme filtr a protože už zhruba víme, co je pro nás to nejzajímavější, tak víme, co si máme vyfiltrovat. No, v mém případě je to pravá ruka dole, délka 103 cm, bezvá, tvrdost může být 26 i 27, to je pro mě úplně v pohodě. Držení chci oválné a materiál chci třeba karbon. No a je to tady, z 269 produktů se nám jich stala hrstka a z těch už se vybírá fakt dobře. Jak bude vypadat tvůj výběr a tvůj filtr? A teď je tady ta soutěž o batoh Salming, paráda! Pravidla soutěže jsou více než jednoduchá. Stačí, abys skočil na facebook.com/florbalchallenge, odkaz je dole pod tímto videem, lajknul stránku, našel příspěvek s tímto konkrétním videem a do komentáře, nejdřív teda lajkni ten příspěvek, a do komentáře napiš, jaký je objem tohoto batohu Salming. Správnou odpověď najdeš na 21.cz, stačí trošku pohledat a máš to. Ale tím to nekončí. Napíšeš údaj, to znamená napíšeš třeba 23,5 litru, plus označíš kamaráda nebo kamarádku, kterým si myslíš, že by tenhle batoh brali, že by se jim líbil a že by taky takový chtěli. To je vlastně celé. No a já za 3 dny vylosuju vítěze této soutěže. A můžeš vyhrát naprosto špičkovou cenu. Hele, můžu ti říct jedno. Uvažoval jsem si tu soutěž vůbec udělat, protože ten batoh je naprosto perfektní, abych si ho taky chtěl nechat. No ale vyhraje ho jeden z vás. Kdo to bude? A teď si pojďme ještě říct něco k tomu výběru florbalky. Možná ani přes všechny ty filtry a informace, co najdeš na webu, si nejsiš úplně jistý, která by teda byla pro tebe vhodnější. Jsi nějaký styl hráče a teďka sedne ke mně tato florbalka.
Já to dám tak, že se zeptám někoho profíka, někoho, kdo se v tom fakt vyzná. V mém případě se ptám Pavla Bruse, což je bývalý obránce Vítkovic a současný trenér superligových Vítkovic a měl vyzkoušené nebo má vyzkoušené hromady florbalek, hromady typů, šaftů, tvrdost, čepelí a všeho. A já když se ho zeptám, Pavle, jakou novinku bys mi doporučil, tak on mi vždycky dá ten správný tip a zatím se vždycky perfektně trefil. Máš možná i ty ve svém okolí někoho, kdo hraje první ligu, kdo hraje superligu? A pokud ne, no tak na e-shopu 21.cz pracují bývalí superligoví hráči, kteří se v tom skvěle vyznají. Jsou milí, na všechno ti odpoví a se vším ti pomůžou, jak správně svoji florbalku vybrat. Pokud se za nima můžeš stavit na prodejně, rozhodně to udělej. Pokud ne, protože jsi zdaleka, tak jim napiš mail nebo jim napiš zprávu na Facebook. Oni ti pomůžou s tím, jakou florbalku si vybrat, abys byl nadšený a spokojený. Určitě toho využij. No a abych předešel tomu, že se mě budete v komentářích ptát, jakou florbalku používám já, tak vám to řeknu. To, s čím jsem tady celou dobu máchal při představování, je Excel F1026 tvrdost, 26 mm. Je ultra lehká, je to karbonka, je skvělá, mám ji moc rád, je ovalný grip a čepel, tam mám Excel Ice. Excel Ice, když se podíváš, tak je dost zahnutá. Já to zahnutí mám rád, protože mi to pomáhá držet ten míček, jak jsem to říkal. Je to 103 a perfektně mi sedí. Hraje se mi s ní fakt jako úplně skvěle. A moje druhá florbalka, kterou používám jako záložní, tak je o dost těžší. Je to taková jako betelná silná florbalka. Je to Oxdog iRock 27. Která, když se páš na e-shopu, tak má modrou čepel. Já jsem totiž ten Razer, tu čepel Razer, co tam byla, vyměnil za Evox a pravděpodobně to byl krok zpátky, mě se s tím Evoxem nehraje dobře. Takže budu to s největší pravděpodobností měnit zpátky na ten Razer a už jsem měnil omotávku, protože byla taková omatlaná. Každopádně tato florbalka je opět 103, je to 27, oválný grip. Oxdog dělá ten ovál trošičku jiný, mě sedí možná malinko víc než Excel. Nicméně, co mě zaujalo a co se mi líbí, tak jsou nový salmingy. Hlavně ty z čepelí Hawk. Takže pravděpodobně na novou sezónu se poohlédnu i tady, jestli třeba by to bylo pro mě, protože už i salming dělá ovalnou tyčku, takže možná něco pro mě, protože salming mám fakt rád. Tak co, už víš, jak máš vybrat svoji novou florbalku? Já věřím, že jo. V každém případě mysli na to, že máš slevu 10% na 21.cz na všechno zboží. Stačí, když na konci objednávky do slovového kódu napíšeš FH21 a je to tam. Lajkuj tohle video, odebírej kanál Florbal Challenge a zapoj se do soutěže o batoh Salming, protože slavíme 2000 odběratelů tady na YouTube. Dík moc, jste skvělí a už brzo se uvidíme u dalšího pravidelného videa. Čau!